Vítáme vás u motorsportu. Dnes to bude o vysokých rychlostech, kterými vozy různých kategorií zdolávají zakroucené silnice vedoucí do kopců. Věděli jste, že právě závody do vrchu jsou vedle okruhů jednou z nejstarších motoristických disciplín? Na úrovni mistrovství Evropy se závodí už od roku 1930 a českým barvám se v této parádní disciplíně náramně daří. Pojďme společně prozkoumat kouzlo vrchařského sprintování. Na úvod si řekneme to nejdůležitější. Závody do vrchu jsou pro všechny zúčastněné přitažlivé tím, že se v nich objevuje pestrá směsice techniky. Na vrcholu potravinového řetězce stojí sportovní prototypy a formulové vozy a jízda v nich ta rozhodně není pro každého. Závodit Formulí 3000 nebo GP2 nebo Formulí Nippon nebo kdo ví, co všechno tam mají a s těma různýma plackama v závodech do vrchu. A vždycky, když vidím někde třeba na YouTube nějaký obrázky, tak si říkám, že ty lidi nejsou normální. Na druhou stranu dokážu pochopit, že jim to přináší takovou hladinu adrenalinu a takový uspokojení, když to vyjedou nahoru v tom kalupu s tímhle autem, že se tomu prostě asi jako blbě vzdoruje. Ale pro mě osobně já bych to nedal. Samozřejmě se mi to hrozně líbí, ale abych pravdu řekla, tak do takového auta bych si sedla na okruh, ale na kopec ne. Obdivuju všechny, kdo si sednou do nějakého závodního auta a zajedou něco, zajedou hezký čas a vyjedou nahoru. Ale ty kluky v plackách nechápu. To je něco, co se musí zažít, co nejde úplně takhle popsat, jo? Ale je to strašný adrenalin a kor na tým kopci je to takový, že na tým kopci proti okruhům, kde máte záchytné zóny a všechno, tak tady uděláte jednu chybičku a jste ve svodidlech nebo máte. To znamená, že člověk má obrovský respekt těm kopcům, ke všemu, co tady dělá. Jak svoji disciplínu vnímají samotní vrchaři? O čem je vlastně jízda do kopce se zapnutými stopkami? Závody do vrchu je motoristická disciplína, kde jezdci s cestovními vozy a s formulovými vozy mají za úkol zdolat v co nejkratším časovém úseku trať. To znamená, že odstartuje z bodu A a potřebuje se přemístit co nejrychleji do bodu B. To je něco jako běh na 100 metrů. Je to královská disciplína, protože máte hrozně omezený čas na to tam dát ten výsledek. Když jedete po okruhu, tak se můžete nějak rozjet a pak zajíždět ty kola. Ten okruh vám něco odpustí, ale na kopci prostě do toho sednete, jste na startu a od začátku musíte jet na 170%, protože tady se žádná chyba neodpouští a jenom prořazení vás prostě stojí stupínek na bedně. Závody do vrchu je disciplína, kde je to asi v tom motorsportu největší boj s časem, je na to co nejméně prostoru, když to řeknu takhle, protože ty tratě jsou krátké. Když to řeknu, většinou se ty tratě nebo ty závody jezdí na vlastně tratích, kde je normální silniční provoz. To znamená, když to řeknu zjednoduše, vybere se kopec, který má od 2 do třeba tady ve Štenberku 7,5 km nebo skoro 8 km. A vlastně udělají se závody. Jo. To samozřejmě není tak jednoduchý, ale v podstatě takhle to je, že vlastně takhle vypadají závody do vrchu. Mekou českého, ale i evropského kopcového zápolení je legendární závod EC Homo. V čem spočívá až ikonický charakter akce, která má své tradiční místo v Serpentínách u Štenberku nedaleko Olomouce? EC Homo je to vlastně závod, který má více jak 100letou tradici. Závodilo se tady dřív, to byl jakoby takový speciální okruh. A je to vlastně jedna z nejznámějších tratí v mistrovství Evropy. Jelikož samozřejmě jsme v Česku, tak je to největší svátek pro nás, když jedeme tady tento závod. A ta trať je specifická v tom, že se tady střídají samozřejmě pomalejší pasáže, ale jsou tu i rychlé pasáže, kde dosahují rychlosti zhruba 250 km v hodině. Jsou tady vracáky, rychlé protahováky. Prostě ta trať je dlouhá, relativně má 8 km, no přes 8 km.
a je tady prakticky na té trati možno zažít absolutně všechny typy zatáček. ECHOMO je úžasný nejen svojí historií, ale také svojí délkou 7800 metrů. Je to nejkrásnější a nejdelší trať v rámci mistrovství České republiky a jednou z nejlepších tratí i v rámci mistrovství Evropy. Vidíte to i na startovce těch aut, tady prostě startuje 200 každý rok a trať je prostě velice oblíbená. Jak jezdci, tak divák, je tady nádherná kulisa. Takže pokud se podívat na nějaký kopec v Česku, tak ECHOMO určitě patří mezi ten nejlepší. I kdybyste celý rok neusedli do závodáku, na ECHOMO zkrátka vyjet musíte. Každý rok posledních 10 let jezdím právě k ECHOMO ve Štenberku na počest, na památku mýho otce, který tady závodil kdysi dávno. A s čím vyrazit na trať důstojně připomenout otcovu památku? Před lety jsme si dali takovou výzvu, jestli jde postavit v podstatě závodní auto na kopec s motorem z BMW M5 10-litrovým. Nevím o tom, jestli existuje jiný auto se stejným motorem, v podstatě pravděpodobně ne. Jestli ano, tak je to náhoda. Byla to taková výzva v podstatě zkusit postavit takovýhle auto s tímhle motorem. Především mezi rally piloty, kteří sedí za volantem od rána do večera, lze často zaslechnout uštěpačnou poznámku, že kopce jsou o zabíjení času. Hodiny se čeká na několik málo minut ostré jízdy. Jaký je tedy vlastně závodní formát víkendu? Evropské závody jsou specifické v tom, že jsou, přestože to je dvoudenní závod, tak počítá se jenom jeden den. V sobotu jsou dvě tréninkové jízdy, kde si prostě jezdci můžou standardně vyzkoušet, jak auto funguje na té trati. Je to normálně klasický, jakoby volný trénink, i když do závodu ten trénink musí být některý absolvovaný. A závodní jízda se jede v neděli. Ráno jedna jízda a odpoledne druhá jízda, která je měřena a jejich součet je hodnocení výsledku. Tu trať musíme znát úplně nazpaměť. Nemáme samozřejmě navigátora, jezdíme sami, ale musíme to znát úplně přesně, protože opravdu jedeme na hranici. Jedeme na hranici, kde každé zaváhání je nějaká desetina vteřina a to je prostě spoustu času pro nás. Takže jedeme to na hranici a jsme úplně tu trať, jsme s ním ztotožnění, musíme ji znát úplně přesně. My na těch tratích jsme třeba už od středy, kde svýma civilníma autama si jezdíme po trati. Není to klasický trénink, ale opravdu jedeme v tým silničním provozu a prostě musíme se tu trať naučit nazpaměť. Jo. To je základ všeho, že v podstatě víte přesně, co následuje za zatáčkou, co tam je, jak tam je. Jezdíme třeba, když zaprší, tak se jdeme dívat, kde ta trať jak rychle osychá a vlastně, aby kvůli tomu, kdyby třeba zase zapršelo při tom závodě, tak aby jsme viděli, kdy prostě jak dát pneumatiky, jestli do mokrá nebo do sucha. Takže strávíme třeba dva dny jenom ježděním nahoru dolů po té trati, což není problém, aby jsme třeba na 5-kilometrové trati najezdili 400 km 500, to je úplně bez problémů. Nám strašně pomáhá to, že už nějakým třetím rokem jezdíme i závody na okruzích a tam samozřejmě si vyzkoušíme spoustu věcí, vyzkoušíme si tam, když to řeknu, nastavení auta, jako my, jako jestli se tam vyjezdíme, protože když člověk najezdí 20-30 km za závod, tak to je strašně málo a nepozná tu techniku tak, aby s ní mohl jet na určitém limitu. Kopcové závodění představuje široký pojem. Jaké jsou dnes k vidění kategorie a seriály závodů? Kde, s jakými vozy a jak se závodí do kopce? Samozřejmě jezdí se i amatérský závody do vrchu, ale kde vlastně jsou ty závody, když to řeknu, na té organizované úrovni typu autoklubů nebo FIA. Začátek je mistrovství republiky, pak je zóna střední Evropy se jede a vlastně to top, co se dá jet v tom top sportu, je mistrovství Evropy. Na kopcích obecně nejsou zatáčky, které se dají na extrémně velké Gčko, tak jak třeba na okruhu. Na okruhu v Brně prostě pojedete na 3, na 4 G, klidně to auto to dokáže, nebo řekněme 3 G, protože prostě ten přítlak jedete vysokou rychlostí a ten aerodynamický přítlak to auto zatlačí do země a tím pádem tu zatáčku můžete projet rychle. Bohužel na kopcích nikdy nejsou tak rychle táhle zatáčky, nebo jsou, ale ne takové, aby se to dalo využít. To znamená, že to auto je postavené spíš jak kdyby to byl v uvozovkách rallyový speciál. Kopce jsou obecně běžná komunikace, není to speciální trať, kde by prostě se celý rok nejezdilo a jezdili tam jenom závody aut. Jsou to tratě, které jsou běžně používané v běžném provozu.
v dnešní době můžu říct, že drtivá většina z nich mají dobré povrchy, vesměs svodidla, výborné zabezpečení, ale prostě okruh 10 metrů šířka není problém. My nemáme ani půlku. Dost často jezdíme na 4-metrový trati. To auto je musí být úplně jiný, ať s převodama, ať v nastavení aerodynamiky, ať v nastavení motorových map a podobně. Sportovní prototypy, řečeno závodní hantýrkou takzvané placky. Proč jsou tak sexy? Mají lepší aerodynamiku tím, že vlastně jsou tam nějaký větší úpravy, větší křídla na těch autech a podobně. Takže tak jsme se dostali tak k tomu a to je asi to top, co se dá na kopcích jezdit. Zatím nic lepšího není. Na kopcích lze často spatřit i tento stroj, který svým tvarem připomíná běžné osobní auto. A jede doslova zběsile. Co je tohle monstrum zač? Ford Fiesta VRC Evo, kde vozidlo nemá kastly, ale je vyrobeno vlastně z trubkového rámu a má váhu zhruba 950 kg. Je to váha, která se dá dosáhnout díky karbonovým komponentům a motor má výkon zhruba 700 koní, takže to zrychlení z 0 na 100 je do 2 vteřin a z 0 na 200 přes 5 vteřin, takže zrychlení z 0 na 100 větší než Formule 1. Úchvatné parametry. Dokázala by Fiesta porazit Formule nebo sportovní prototypy? Tohle auto by to dokázalo za předpokladu, kdyby byla velice technická trať a bylo mokro. Takže tam ta šance je, ale jinak samozřejmě to technicky není možné, protože ty Formule jsou třeba o 300 až 400 kg lehčí a výkonově jsou na tom velice dobře. Tradičními vládci kopcového závodění jsou Italové. A nám vrtá hlavou, proč jsou tihle chlapíci z Apeninského poloostrova většinou borci středního věku tak dobří? To bych taky rád věděl. A Italové jsou určitě jako ti z těch nejlepších v historii vlastně, co jsou samozřejmě mají obrovskou podporu v tom, že vlastně ty auta, které nebo část těch aut, které tam tak se vyrábí v Itálii, pneumatiky, prostě když to řeknu, mají podporu od jdeme tomu tady od Pirelli, jo, nebo od Avonu, takže tím, že jsou dobří, tak mají i podporu, jsou v té technice vždycky trošičku víc vepředu. Když to řeknu, to, že jsou rychlí, jako nedokážu na to odpovědět, protože prostě jako co se pohybu na závodech do vrchu 23 let, tak vždycky jim vevodili Italové, Francouzi, a zase na druhou stranu musím říct, že určitě Češím nějakým způsobem hodně stačí. Italové kralují od začátku vlastně, kdy ty závody se začaly jezdit. Myslím si, že to tím, že mají spoustu tratí v Itálii zajímavých a mají k tomu tam asi dobrý přístup i počasí. Víceméně Italové kralují se formulovým vozům nebo s těm monopostům, ale zase Češi byli donedávna, ještě stále jsou vlastně nejlepší v cestovních vozech. Jo. Když tady se podíváme do výsledků na mistrovství Evropy posledních 10 let zpátky, tak většinou vlastně jsou nejlepší v cestovních vozech Češi, ač to byl třeba dřív Otakar Krámský, v dnešní době Vladimír Vítr, Dan Michl. Prostě to jsou jezdci, kteří vyhrávají téměř na každém závodě absolutně cestovní vozy. S výkonným cestovním vozem Škoda Fabia často závodí do vrchu i Igor Drotár. Jak se na kopce dostal tento nestor československého rally sportu? Tak 10-15 rokov dozadu som teda jazdil auto nové a chcel som testovať, kde neboli možnosti na testy, jedine kde je uzatvorená trať na kopci, tak sme išli skúsiť kopec. Jazdili sme dlhé roky rallyové auto na kopcoch stále, ako v rámci tréningov. Až nakoniec sa to všetko zvrhlo na to, že sme začali stavať špeciály kopcové, na ktorých dodnes jazdíme a teším sa, že k tomu došlo, lebo tie kopce ma naplňajú tiež. Otázka je jasná. Jaký je rozdíl mezi automobilovou rally a závodem do vrchu? Je to ale úplne odlišná disciplína. Ja by som to prirovnal napríklad hokej a házaná. Jedno je ihrisko, druhé je ihrisko, jedno hrajú hráči, druhé hrajú, majú bránky, brankárov, ale ten spôsob hry, ten spôsob jazdenia proste je
absolútne iný. Nie len to, že idem na to, čo sa nabifľujem presne na spameť a snažím sa ísť strojovo presne, a na rozdiel od rally idem na to, čo počujem, a tu chybička, tam chybička sa prepáči, lebo je čas a priestor na to, aby som ju nejak napravil. Na kopci sa to nedá. Tam je proste 2-3 minúty na to, aby si dal maximum bez chyby. A to je ten veľký rozdiel, ktorý mi niekedy pri prechode z jedného podujatia na druhé chvíľu trvá, kým si zvyknem, že hop, už som v rally. Ale časom som sa naučil takzvané prepínať mody. Teraz mám mod kopcový a teraz je mod rallyový. U srovnání ešte zostaneme. Pojďme se podívat na rozdíly mezi soutěžním a vrchařským autem. Máme auta, ktoré sa fakt podobajú tým rallyovým, čo sa týka kopcov, ale ich špecifikácia je ale absolútne iná. Spoločné majú len snáď ten približný vzhľad na prvý pohľad. Keď sa hlbšie zadívaš, aj tak uvidíš, že tam sú obrovské rozdiely. Rallyové auto váži 1280 kg, má 300 koní. Toto auto kopcové má 680, 700 koní a má 950 kg. Tamto auto zrychľuje z 0 na 100 za 4 sekundy, neviem presne, odhadujem. Toto auto máme namerané, zrychľuje z 0 na 200 za 5,8 sekundy. Ten spôsob jazdy a proste ovládanie toho auta je úplne iné, ale ako som spomínal, máš mod. Prepneš mod a ideš. Přepnout mod musel i hrdina následujícího příběhu. Petr Lisa vyrůstal ve světě virtuálních závodů. Dnes ale krotí benzínové koně skutečných závodních speciálů. Jak se z počítačového hráče stane vrchařský a okruhový závodník, navíc s velmi rychlou technikou v podobě sportovního prototypu. Já jsem měl příležitost vlastně zúčastnit se testování u Janík Motorsport, kdy jsem využil v Brně, no a tam jsem částečně překvapil těma časama, takže jsme se postupně s Vaškem domlouvali a ještě mě potkalo nějaký štěstí, že u nás na simulátoru profesionálním trénovali tým, který jezdí s LMP3. A vlastně ty jezdci, kteří u nás trénovali, tak mě oslovili, abych vlastně jel i ten čas na simulátoru jakoby proti nim. No a povedlo se mi zajet rychlejší čas, tak ten šéf té stáje vlastně mi dal příležitost k tomu, abych testoval ve Španělsku v Barceloně tu LMP3 a tam jsem zajížděl taky dobrý časy. Takže pak jsme si dali vlastně s Vaškem z Janík Motorsport dohromady a zkusil jsem ty okruhy. Ani sebelepší simulátor vás nenechá nasát vůni spálené gumy a benzínu. Co vlastně mají společného virtuální a skutečný svět motorsportu? Já si myslím, že jsou si hodně blízký v tom, že člověk se tam naučí jakoby jak stopu, člověk se naučí brzdní body, naučí se vlastně jakoby pohybovat v tom balíku těch aut a má vlastně tam takový velký, chytne tam takový reakce do těho závodu, i to tempo, musí tam být stejně koncentrovaný v těch závodech. Akorát jediný, co tam je velká výhoda, že když člověk nabourá, tak nedá escape. Tady nějaká bouračka, tak je to hrozně o penězích. A samozřejmě nejsou v tom simulátoru takový Gčka přetížení, takže do toho reálného auta člověk musí se věnovat i fyzické přípravě, jak kondici, tak v posilovně strávit, aby člověk to auto uřídil a je to konstantní čas. Rally má svého ožiéra. Formule Hamiltona a motorky Rossiho. Kdo dnes patří mezi ikony kopcového závodění? Ikonou tohoto sportu je určitě buď Simone Fagioli nebo Christian Merli z Itálie, což jsou vlastně absolutní špička, ale myslím si, že máme i v České republice dobré jezdce, jak s formulovými vozy, tak s cestovními vozy, takže jakoby víceméně uznávám každého, kdo má odvahu si do toho auta sednout, kdo dokáže s tím autem něco zajet, sehnat si peníze na závod nebo si to platí sám, takže určitě jako myslím si, že obdiv patří téměř každému. Je to tak.
Respekt si zaslouží i ti, kteří neokupují přední příčky. Co je pro takové piloty hnacím motorem? Ta neskutečná atmosféra, jako a to prostě, že člověk postaví nějaký auto, který jede, jako a prostě závody mě chytlí, od 14 let se tomu věnuju, prostě dvíma vojny, co jsem byl, a neustále jako se snažím, jako dokud můžu, tak jako jet, je. Třeba jet se ho jedu po 28. non-stop, jo. Žádné opulentní zázemí, elektronikou nabitá moderní technika a bezedný sklad nových pneumatik. Jak se dá závodit s omezeným rozpočtem? Hlavně jsou rád, že mám mechaniky, kteří mě to pomůžou to auto nachystat, a z okolností kluci, kteří se mnou začínali, tak teďka jezdí o jich jako synové, jo? Což je neskutečný po nějakých 30 letech nebo něco, a nachystají mě to auto tak, že to jede, a jako já tomu obětuju všechno, no, jako žádný dovolený, nic, a prostě, aby se člověk svezl, že? No. Mám letitý autobus, kterým bych dojel, takže pracujeme kolikrát na autobusu vytrvalé, no, auto, že, a jo, 2 až 3 lidi potřebujeme, jako, no, aby to bylo k něčemu, no. Vážení přátelé, takhle vypadá vrchařský srdcař. Klobouk dolů. O benzínem postižených lidech se budeme bavit i příště. Podíváme se na okruhy, konkrétně na závody vozů GT. Ty mají dlouhodobě fantastickou úroveň. A světe div se, i tady úspěšně válí české barvy. Na viděnou za týden.